Fiala je tady. Takže občanku. Děkuji. A vy jste? Aha, já že jsem dostala právě omluvu. Omluvu, pardon, zástupce 18. čtvrtí. Ano, ano. Žalobci nikdo, za žalobce je tady magistra Jana Gavlasová. Plná moc je u prvního a třetího žalobce z 2009 a u druhého a čtvrtého 12. 2010. První žalovaný osobně, druhý žalovaný osobně, za druhého žalovaného Mgr. Jan Kutěj, nikdo omluven. Odstavec čte se omluva zástupce druhého žalovaného z 18.4.2014 na číslo listu 386. Takže, pánové, vezměte si ty občanky. Zástupce druhého žalovaného omlouvá neúčast a souhlasí, aby bylo jednáno v jeho nepřítomnosti. Nějakému mimosoudnímu narovnání asi nedošlo, když jste tady, takže zahajuji odvolací jednání ve věci žalobců Heleny Vondráčkové, Martina Michala, Michaely Kocourkové, agentury NN Praha SRO a Jany Gavlasové jako žalobců proti žalovaným inženýru Jiřímu Fialovi a inženýru Jiřímu Štefkovi. V této věci jde o ochranu osobnosti a my máme přezkoumat rozsudek Krajského soudu v Praze, který ve věci rozhodl a který žalobě částečně vyhověl, a to pouze ve vztahu k první žalobkyni, kdy uložil prvnímu žalovanému, aby uveřejnil na internetových stránkách www.k213.cz omluvu za výrazy, které byly uveřejněny v článku z 18.9.2009. Návrat Golden Kids skončil před pražským městským soudem a dále potom již žaloba byla zamítnuta. Žalobci se tady domáhali jednak všichni omluvy, jednak se domáhali odstranění konkrétních článků a jednak se domáhali všichni i náhrady nemajetkové újmy v penězích. Pokud je o druhého žalovaného, tak soud prvního stupně žalobu ve vztahu k němu zamítl, protože nebylo prokázáno, že by byl autorem některého z článků a uvedl, že ani žalobci nenavrhli žádný důkaz, který by se mělo toto prokázat. Soud prvního stupně uvedl a citoval výroky, jimiž měli být žalobci zasaženi do osobnostních práv a poukázal na to, že o jaké šlo tedy články, které byly zde uvedeny. Poukázal na to, že tady v tomto případě je třeba vycházet z judikatury ústavního soudu, konkrétně označil ústavní nálezy, z níž první se týkal přímo první žalobkyně a ústavní nález zde vyslovil názor, který vycházel z toho, že oblast populární hudby byla v 70. a 80. letech minulého století politicky omezována, použil přitom s určitou nadsázkou pojmu mafie a vyslovil názor, že tyto kontakty z dřívější doby zřejmě využila i žalobkyně. Ústavní soud popsal tuto situaci tak, že se jednalo o hodnotový soud, že veřejně známá osoba má více možností obrany proti různým nařčením a proto na ní se má hledět přísněji než na běžného občana. V tomto směru odkázal i na rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva Oberschlick versus Rakousko.
Dále odkázal potom na nález 1 US 823 z roku 11, a to na základní zde vyslovené zásady v rámci demokratické pluralitní společnosti je každému dovoleno vyjadřovat se k věcem veřejným, vynášet o nich hodnotící soudy. Svoboda projevu, že je jedna z nejdůležitějších hodnot demokratické společnosti, že každý názor, stanovisko nebo kritika je zásadně přípustnou záležitostí a že omezení svobody projevu je výjimkou, kterou je nutno interpretovat restriktivně a lze ji ospravedlnit jen kvalifikovanými okolnostmi. V této souvislosti ještě ukázal na obdobné hodnocení hodnotících soudů v rozsudku Evropského soudu Likens proti Rakousku z roku 1986. Dovozoval proto, že v demokratické společnosti je hodnocení svobodné, často i velmi tvrdé, jedním ze základních pilířů systému a tudíž soudem by mělo být omezováno naprosto výjimečně. Poukazoval potom v této souvislosti na to, že i žalobci se velmi obsáhle vyjadřují žalovaným, nijaké svým hodnocením nešetří, případně činí různá podání na nejrůznější orgány. Poukazoval dále na to, že pokud jde o ten první článek, to byl ten článek Návrat Bornhuchy, skončil před Pražským městským soudem, že jde vlastně o reportáž ze soudního sporu. To byl soudní spor, který byl veden u Městského soudu v Praze pod spisovou značkou 25 CM 42 z roku 2009, kde agentura SRO žalovala paní Martu Kubišovou o náhradu škody, tak ohledně tohoto článku uvedl, že zaujatým a hodnotícím stranícím způsobem podává tedy tu reportáž o tom sporu, což je činnost osobě dovolená, jak tedy už na to poukazovaly ty ústavní nálezy a listina základních práv a svobod. A poukazoval v této souvislosti na to, že tam byly obsaženy výroky, které byly nespůsobilé vůbec zasáhnout do cti a důstojnosti kohokoliv, natož tak žalobců. Konkrétně se jednalo o výrok o přeložení koncertu z Lucerny do Sesta Arény, k tomu, že se tam hovořilo o tom, že Marta Kubišová byla přítomna celému tomu jednání, ale nevydržela z výjimkou teda určité minuty, kdy nevydržela hání svědkyně Kocourkové, kdy si zaznamenal tedy ten autor, že nastala těžká doba, kdy Marta přestala zpívat, tedy ne, že soudruzi s tím, že Lenka pospávala, zakázali, ne, že zpívat nemohla, ale prostě zpívat přestala. Potom výpověď svědkyně, která se prohlásila, to byla ta Kocourková, za obchodní ředitelku agentury, o níž potom vyšlo najevo, že 100% patří Heleně Vondráčkové. A je tu dotyčný týpek s řetězem na krku a dyslektickým písmem zřejmě rovnou slezl z kolotočů firmě Martin Michal a přesedlal na novinařinu. Totež potom dovozoval i ohledně dalších článků, které tam byly. To byl ten článek, který bylo podáno po trestním oznámení na křivého svědka, dále dárek státního zastupitelství k 20. výročí sametové revoluce a článek Marta Kubišová Vondráčkové nemusí, kde teda říká, že není způsobilé snížit čest žalobců to, že první žalovaný odjistil svoji vlastní výpověď na policii, dále ani tvrzení, že žalobci nevyčkali vyhlášení rozsudku. Za poměrně důležité lze označit zejména druhé svědectví Januse Sidovského a verzi Heleny Vondráčkové o tom, že se běžně uzavírají smlouvy pouze ústně, potvrzena nebyla. Potom poukazuje na to, že velká většina napadeného textu právě toho prvního jmenovaného článku byla hodnocení, kde tedy autor nešetřil svými pocity, sděloval, jak účastníci sporu připadali, jak vypadali, jak dělali dojem. Tak to bylo zejména v souvislosti k té žalobkyni Michaele Kocourkové a bylo to, kde teda přesto to hodnotil jako právě přípustné výroky, i když krajně nevkusné, nemající místa v serióznější žurnalistice. A potom to byly výroky,
respektive hodnocení týkající se první žalobkyně, to byla Helena Ondráčková, kde teda dovodil, že je to na samé hranici přijatelnosti. Ale dovozoval, že politické hodnocení případu, že připouští alegorii a nadsázku, takže to hodnotil rovněž jako dovolené. Pokud jde o druhého žalobce, výroky, které tady byly, považoval za vyplývající ze vzhledu a i protože vycházeli z toho, že první žalovaný mohl mít právě se žalobcem špatné zkušenosti, podobně třeba jako svědek Vondráček, jehož výslech byl mimo jiné také k důkazu proveden. Poukázal v této souvislosti na situaci tzv. Protizásahu, protože jak první žalovaní, tak i žalobce o sobě navzájem tvrdili, že byly trestně stíhány, což teda nakonec byla pravda, a považoval to za mediální boj, do kterého nijak nechce zasahovat. Pokud jde o skutkové tvrzení u páté žalobkyně, tak tam dovozoval, že i tady v tomto případě bylo její protitvrzení, které nesouviselo s předmětem sporu. Doslova tady konstatuje, tyto články jsou, čím jsou měny články žalovaného, jsou služkou vulgarity, hrubých urážek, útoků zejména vůči některým skupinám obyvatelstva, ženám, ať už roli matek či jiných profesí. Pokud jde o to trestní oznámení, které bylo učiněno na třetí žalobkyni, to byla Michála Kocourková, za křivé svědectví, tak tady poukázal, že je to činnost dovolená, tudíž nemůže jít o neoprávněný zásah. Pokud jde o ty použité osobní údaje, tam žalobci namítali, že na některých těch článcích byly uvedeny data narození bydliště, tak zdůrazňuje tady soud druhého stupně, že jednak, že to byly osoby veřejně činné, kdy si lze ty příslušné údaje vyhledat pomocí veřejných rejstříků či jiných snadno dostupných zdrojů. U té třetí žalobkyně tvrdí, že byla statutárním orgánem, žalobkyně pátá je advokátka a ty údaje se dají nahledat na Wikipedii. Soud prvého stupně žaloby zamítl a zamítl ji i pokud jde o tu žalující agenturu FM Praha SRO, kdy nenalezl žádný výrok, který by se jí dotýkal. A potom zjistil již, nebo uzavřel, že výroky, které byly uvedeny prvním žalovaným o Heleně Vondráčkové, politická popová ženská prostitutka, soudruzi, s kterými pospávala, takže tady již byla překročena pravidla, která uváděla s ohledem na ty předmětné nálezy ústavního soudu, tak, že již jsou urážlivá, tvrzení opakovaná, a za této situace dovodil tedy ten jasný zásah do práv na ochranu osobnosti a vyhověl požadavku na omluvu, ale s ohledem na to, že na ní je třeba hledět přísněji, tak dospěl k závěru, že omluva je plně podstačující. Návrhu na odstranění článku nevyhověl, protože žaloba požadovala odstranit celý článek, nikoli inkriminované částky. V závěru potom tady ještě konstatoval, že pokud je o přestupkové řízení, které tady bylo vedeno, že soud nebyl nijak vázán jím a rozhodl o náhradě nákladů řízení. S tímto rozhodnutím nesouhlasí první žalovaný a nesouhlasí samozřejmě v té části, kde byla vložena povinnost a nesouhlasí s ní ani žalobci v těch částech, kde byla žaloba zamítnuta. Druhý žalovaný se vyjádřil, v tom vyjádření navrhuje potvrzení, respektive zamítnutí odvolání, tedy správně potvrzení rozsudku soudu prvého stupně. Takže první je tady odvolání žalobců. Paní doktorku, samozřejmě my jsme seznámeni s obsahem toho odvolání, takže máte možnost na něj odkázat, popřípadě, jestli chcete něco zdůraznit, prosím. Já bych si dovolila odkázat zcela na to písemné vyhotovení, protože je úplné a znovu bych se tím zopakovala.
Odstavec zástupkyně žalobců uvádí jako odvolání na číselistu 317 až 323 a poukazuje na to, že odvolání je zcela úplné. Tečka, odstavec, čte se vyjádření druhého žalovaného na číselistu 386. Odstavec. Já ještě, když už jsem tam konstatovala to vyjádření toho vašeho zástupce, chcete k tomu nějak něco dodat? Myslím, že to vyjádření z toho 18. čtvrtí. Já plně na něj odkazuju. Takže navrhujete potvrzení toho rozsudku. Potvrzení toho rozsudku přesně ve smyslu a ty náklady řízení. Přítomný druhý žalování navrhuje potvrzení rozsudku soudu prvního stupně. Tečka. Odstavec. Tak a odvolání prvního žalovaného. Takže pan inženýre, prosím. Vaše odvolání předpokládám, že asi taky na něj budete trvat. Ano, já na něm trvám. Doplnil bych, že právě s odkazem na rozhodnutí tohoto senátu v jiné věci, kdy bylo konstatováno, že 10minutový hrubě pomlouvačný pořad odvysílaný na TV Nova nemohl zasáhnout do mých osobnostních práv a že ani omluva dokonce není nutná, přičemž já jsem nebyl tehdy ještě žádnou veřejně známou osobou a bylo konstatováno, že si to jako občan musím nechat líbit, tak bych na tento rozsudek rád odkázal, myslím, že z roku 2003, a konstatoval, že ty články, které zde byly žalovány, ani zdaleka nemohly dosáhnout intenzity 10minutové sprosté a pomlouvačné reportáže odvysílané TV Nova v hlavním vysílacím čase. A že jestliže tehdy to nestálo ani za omluvu, natož za nějakou náhradu nemajetkové újmy, tak se domnívám, že tyhle články nemohou splňovat požadavky žaloby ani zdaleka. Krom toho bych rád připomenul obecně známá stanoviska Ministerstva spravedlnosti, kdy ministerstvo má odškodňovávat škody způsobené státem, respektive justičními orgány. A jejich stanovisko je například takové, že zabavení veškerého majetku žalobci nemohlo způsobit žádnou újmu, že ani omluva za to není nutná, případně, že za 5 měsíců věznění není nutno se omlouvat, že nemohla vzniknout. Já se držím, to jsou stanoviska Ministerstva spravedlnosti. A já samozřejmě vycházím z toho, že Ministerstvo spravedlnosti je právně vzděláno, zná platnou judikaturu, dokonce bych řekl, že v těchto sporech má jít příkladem, takže já se na ty jejich postoje samozřejmě odvolávám. A jestliže je lidem, kteří jsou bezdůvodně pronásledováni, přiznávána maximálně omluva, ačkoliv jsou po řadu měsíců věznění na základě rozsudků, které jsou na první pohled vykonstruovány a následně potom zrušeny, tak se domnívám, že přečíst si nějaký článek nemohlo nikoho zasáhnout, že ty údaje a hodnocení, která tam byla obsažena, jsou mým občanským i novinářským právem, protože já mám právo k tomu zaujmout a vyjádřit svůj názor. Na rozdíl od soudu prvního stupně si ani nemyslím, že by byla nějaká zvláště urážlivá. A co se týče té nebo navrhované omluvy, kterou vydal soud prvního stupně jako rozsudkem, tak znovu odkazují na rozhodnutí tohoto senátu v té věci žaloby pro omluvu na TV Nova, kdy konstatoval, že požadovanou žalobu nelze měnit, ale že ji lze buď to teda vydat, anebo zamítnout. Jestliže soud prvního stupně se přiklonil k názoru, že ta žaloba není důvodná, tak podle mého názoru ji měl zamítnout a soud sám o sobě není oprávněn formulovat za žalobce žalobu, kterou potom vydá rozsudkem. To se domnívám, že je výsostným právem žalobců a pokud tak neučinili a pokud omluva, kterou sami sformulovali, nebyla soudem akceptována, tak mám za to, že jediným zákonným rozhodnutím je požadavek na tuto žalobu zamítnout. A jestliže žalobci byli ve své žalobě neúspěšní, pokud by došlo tedy k zamítnutí toho požadavku na zveřejnění omluvy ze 100%, tak se také domnívám, že z občanského soudního řádu i z toho nového jednoznačně vyplývá povinnost žalobců uhradit náklady řízení. První žalovaný uvádí jako odvolání na číselistu 333a a 333b. Tečka. Doplňuje čárka
že je třeba přihlédnout k rozhodnutí z roku 2003, jehož byl účastníkem proti TV Nova, kdy za 10minutový projev nedostal ani omluvu. Tečka. V této souvislosti předmětné články je třeba k této věci porovnat. Tečka. V této souvislosti ještě poukazuje i na postoj Ministerstva spravedlnosti k odškodnění jeho, to byla 5měsíční vazba, no? 5měsíční výkon trestu. Výkon trestu. 5měsíční výkon trestu, za který obdržel pouze omluvu, teda, no? Neobdržel jsem do dneška vůbec nic. A stanovisko Ministerstva spravedlnosti do dneška je takové, že tam nevidí žádný titul někoho odškodňovat nebo se omlouvat. Kdy nebyl vůbec odškodněn. Tečka. Dále poukazuje na to, že je jeho osobním i novinářským právem vyjadřovat se a dále zdůrazňuje, a to rovněž s ohledem na předchozí svůj spor, čárka, že soud není oprávněn měnit žalobci požadované znění omluvy. Tečka. Současně trvá i na svém právu na náhradu nákladů řízení, jestliže ve věci měl úspěch, tak jak uvádí odvolání. Tečka. Důkazní návrhy, ale prosím vás jenom takové, které nastaly po vyhlášení rozsudku soudu prvého stupně, které lze tedy uplatnit v odvolacím řízení. Jsou z vašich stran nějaké? My jsme je uváděli v tom odvolání a přikládali jsme je v listině. Ano, jinak nic jiného jsme nenavrhovali. Pánové, vy něco? Já tady mám časopis, který jsem tuším objevil ve vězení a proto jsem ho nemohl ještě do té doby předložit. Jenom bych ocitoval jeden titulek. Na Facebooku i na internetových stránkách www.k213.cz dávají lidé beze strachu najevo svůj názor. To je tady fotografie těch stránek. Takže se domnívám, že to je i stanovisko redakce, která to otiskla, a to je Rytmus života. Z vaší strany? Nemám žádné návrhy. Odstavec zástupkyně žalobců, důkazní návrhy nad rámec uvedených odvolání, které se v odvolacím řízení provést nemá. Tečka, odstavec. První žalování uvádí, že může předložit časopis Rytmus života. Ano. Rytmus života, v němž je názor, že lidé beze strachu mohou dávat své názory na www.k213.cz. Odstavec. Druhý žalovaný důkazní návrhy, které se uplatní v odvolacím řízení, nemá. Pokud jde o závěrečné návrhy, tak předpokládám, že budou asi shodné s těmi původními stanovisky. My poupravujeme závěrečný návrh. Prosím? My poněkud poupravujeme závěrečný návrh. My jsme tam původně navrhovali vlastně znovu rozhodnutí ve výpovědní žalobě. Já i s ohledem na to, co je uvedeno v odvolání, s ohledem na to, co všechno vytýkáme rozsudků soudu prvého stupně, to znamená, že vlastně de facto tím rozsudkem sám soud prohloubil zásahy do osobnostních práv, že tam došlo ke krácení práv na straně žalobců, že bylo postupováno v rozporu jak s občanským soudním řádem, tak i se základními úkoly justice a že v důsledku toho vlastně došlo k dalším útokům vůči žalobcům a vůči jejich právům na ochranu osobnosti, ale že dokonce soud sám i porušil zásadu prezumpce neviny, tak my v daném případě i s ohledem na to, že nebyla provedena spousta důkazů a je zde zásada dvojinstančnosti soudního řízení, tak navrhujeme, aby to rozhodnutí bylo v tom rozsahu, v jakém jsme
napadly zrušeno, věc vrácena zpět k dalšímu projednání rozhodnutí s tím, že současně bude přikázáno, aby věc projednal a rozhodl jiný samosoudce. A pokud je o náklady řízení, za předpokladu, že by byla věc skončena, účtujete náklady? Samozřejmě pak je to v souladu s advokátním tarifem, to znamená za žalobce, které zastupují, minus těch 20% plus tedy to režijní paušál a neúčtují DPH. V závěrečném slovní výsledku odvolacího jednání zástupkyně žalobců činí návrh, jak v podaném odvolání s tím, že s ohledem na vytýkané vady rozsudku soudu prvního stupně navrhuje jeho zrušení a věc vrátit soudu prvního stupně k dalšímu řízení s tím, aby věc projednal a rozhodl o ní jiný soudce. Náklady odvolacího řízení účtuje za zastoupení všech žalobců, řádka DPH neúčtuje. Tečka, odstavec. Tak, první žalovaný závěrečný návrh je jaký a náklady odvolacího řízení jaké? Závěrečný návrh vychází z odvolání a s zjištěním soudu prvního stupně v zásadě souhlasím. Souhlasím zejména s názorem, že žalobci, jakožto většinou tedy osoby veřejně známé, mají dostatek možností k tomu, aby se veřejně hájili, což také činili. A velmi jaksi nevybíravým způsobem se o nás vyjadřovali nebo o našem sdružení, ať už v různých časopisech, které jim to celkem rádi přetiskovali, tak v různých prohlášeních, nakonec i tady u soudu nebo u soudu prvního stupně. Takže se domnívám, že toho práva využívali, my jsme je za to nikde nežalovali, protože my na to nemáme čas, my máme jaksi potřebu se věnovat důležitějším věcem, než co o nás kde kdo napsal. Navrhujeme, aby rozsudek soudu prvního stupně byl pouze změněn, a to v tom bodu, kde nám nebo kde mě ukládá povinnost zveřejnit omluvu s tím, že tato omluva v tomto znění, v kterém byla vydána v rozsudku, nebyla žalobci požadována a není proto na soudu, aby ji sám sformuloval. Pokud má soud za to, že původně sformulovaný požadavek na omluvu neodpovídá osobnostním zásahům nebo intenzitě zásahu do osobnostních práv, pak mám za to, že měl rozhodnout o tom, že požadavek na zveřejnění omluvy se zamítá a žaloba se zamítá v plném rozsahu. Náklady odvolacího řízení účtovat budu a budu je zpět... Takže jaké náklady budete účtovat? Cestovné, zcela jistě. A kdy tam cestovné z Košíku do Prahy, to znamená jsem na Pankrác. A konzultaci s právním zástupcem, který mě původně zastupoval, dnes tedy zastupující druhého žalovaného. Odstavec v závěrečném návrhu první žalování navrhuje změnu rozsudku soudu prvého stupně v odstavci 1 výroku rozsudku tak, aby žaloba byla zamítnuta, účtuje náhradu nákladů řízení, jejichž vyúčtování předloží soudu dodatečně. Bude se jednat o cestovné Košík, Praha a zpět a konzultaci se zástupcem, který ho v řízení před soudem prvního stupně po určitou dobu zastupoval. Tečka, odstavec. Vaše náklady už účtoval váš Odvolávám se na to, je to jeden úkon právní pomoci, jeden režijní paušál. Závěrečný návrh je takový stejný, prostě potvrzení rozsudku v těch bodech, který se mě týkají. V závěrečném návrhu druhý žalování trvá na potvrzení rozsudku soudu prvého stupně a pokud jde o vyúčtování nákladů, odkazuje na vyjádření jeho zástupce. S tím, že bych požádal vzhledem k neúčasti pana magistra Kutě v Tuzemsku, kdyby bylo rozhodnuto, že náklady řízení budou v rukám žalovaného rozsudku, aby nedošlo ke sporu třeba, kam to poslat. Dobře.
současně žádá čárka, protože jeho zástupce je mimo ČR, čárka, aby náklady řízení byly přiznány k jeho rukám. Tečka, odstavec. Takže vážení, počkáte si ten listě, si můžete ponechat, ale vezměte si sebou tašky a svršky. Konstatujete, že první jednání byly nahrávány na zařízení jednou osobou veřejnosti.